Kouknem na říjnovou kolekci od New Eric Šultovek. No to je teda září, ale přišlo nám to až v říjnu. No tak ono to je jako pozadu, že jo. Já tomu říkám už prostě ty měsíce, na to přijde. Houston Astros, LA Dodgers. A to je poptonal design, co to jmenuje. Že jsou, to je poptonal. Že to tady to je ve stejné barvě, jako je tady to. Takový Yankees. Takový Phillies. A ty barvy, jak jsou jasný, tak jsou prostě jasný. Batman v klasickém logu s nápisem do spoda. Máš to? Mám. White Sox. Tam si podpisal si. Superman A-frame s nápisem. Superman. Tohle je zimní materiál, je tady Melton vlna. Výšička vypadá takhle. A tady to znamená, že oni to fakt nosejí ty sportovci z toho týmu. Jo, a tady. Tohle si, až vám to přijde, jak jste ustřihněte, tady jsou namalované nůžky, je tam napsaný asi 20 tisíce má jazyku. Materiál. My jsme teda mysleli, že za tohle se to, že to je dělaný, že takhle, jak je tam to očko. To jo, můžeš tam dát jako. To můžete nosit na pásy, takhle na pásku, ale. Nebo si dát na hlavu a klíče na to. Jako. Různý použití. Tašku. New Era Ask Any Pro. Tenhle ten design se mi líbí, ta nášivka tady je maskáčová a stejný maskáče je ještě na podkšiltu. Počkej. Jo, tady je vidět, že je to opravdu vyšitý ten maskáč tam, tak, a to není úplně trivka. Tam úplně nerozumím, jak to udělá. Mají na to program až tedy nítě, ne? Ne, že to taky jako... Jo, ale další hero, my to máme dost na přeskáčku, co? Kapitán Amerika. Tady je to znamená ten Steelers, ty vlny, Pittsburgh Steelers, logo na boku. Iron Man. Ask Any Pro v limetkové barvě, nebo prostě taková zelenkavá. Raiders v té vlně. Ask Any Pro v vínové. Jsou to dva odstíny. Tady je ten maskáč. Tomu říkají kamofil. Kamofil. Jako pedofil, tak akorát kamofil. Oakland. Athletics. Další. Husky. A Yankees. Tak to byly klasické designy, co budou ve velikostech SM a ML. A teď jsou tady designy holčičí. Který odpovídají víceméně tomu SM-ku. No, možná mají jinak tvarovaný kšel. Trošku jinak tvarovaný jsou. Počkej. Jo, dobrý, už jsem se odzoomnul. Tak, holčičí. Ale i Dodgers, celá vínová. Yankees, celá navy. Hodně tmavě modrá. Ale i Dodgers s gepardím nebo leopardím kšeltem i pod kšeltem. Yankees, vínový. Jo, a tady už jsou dětský. A pak tady to všechno jsou dětské velikosti. Asi uděláme kategorii dětské. Oakland Raiders, jednobarevný. To jsou ty. Astros? Nebo ne, to druhý? Dallas Cowboys. A všichni stejní ty lidé. San Francisco. 49ers? Yes. Třeba jsem se trefil. Tady to je moc hezký. Škoda, že tady to není v těch běžných, jako v těch normálních velikostech, jenom v té dětské, to je úplně pecka. Vikings. To je fakt hezký. A maskáčový. Jsou ve čtyřech barvách. Super zářivý, takový neonový výšivka. Zelená, Yankees. Oranžová, Yankees. Fialová, Atlanta. Oranžová a fialová. A Dodgers. Tak. Ještě můžeme porovnat... Ale to bych udělal samostatný video na to. Jak je to velikostné? To uděláme samostatný video, jak je to velikostné. Okay.